Že se mi jako dobře, našla jsem se tady kamarády, takže to je velký jako plus. Toho jsem se trošku obávala, když jsem sem nastupovala. Atmosféra je přátelská, máme skvělé vychovatelky, hodně mám ráda paní kuchařky, které se vždycky na nás smějí, když nám vydávají oběd. Dá se tady určitě vařit a já si něco malého taky občas uvařím, když jako je chuť. Taky tady je knihovna, posilovna, takže je tady víc než dost míst, abyste mohli trávit svůj volný čas. Já využívám kroužek keramiky a nebo je tady i kroužek angličtiny, můžeme chodit do divadla. Pokoje jsou nově zrekonstruované, jsou opravdu krásné, máme nové koupelny. Postel, skříň, stoly, všechno, co potřebujete prostě k učení a životu. Je to tady moc fajn, jsme v centru Prahy, takže asi se nedá na nic stěžovat. Je s jeptiškama, to musíte mít strašně přísný. Ne, jsou všichni hodní, takže atmosféra je velice přátelská.